Ohoho, takže čau lidi, zdraví vás opět Zeddy a vítám vás u mého nového videa ze série Easter Eggs. A v dnešním Easter Eggu si ukážeme Bigfoota, neboli česky řečeno Yetiho, který se dokonce i zde v GTA 5 nachází. Bohužel tohoto Yetiho můžeme zahlédnout pouze ve dvou misích, které ve hře jsou. To znamená, že jestli si myslíte, že se jen tak vydáte do lesa a tam ho jen tak náhodou najdete, tak to vás bohužel musím zklamat, ale nenajdete. První náznak, že Yeti v GTA 5 je, tak můžeme nalézt misi Predator, kde máme za úkol zabít ze snajpera z vrtulníku bratry O'Neilly. No a jelikož se před náma skrývají v lese, tak si v této misi můžeme zapnout termovidění, pomocí kterého uvidíme všechno, z čeho jde teplo. No a když budete chvíli v tom lese pátrat pomocí toho termovidění, tak ne, neuvidíte Justina, ale uvidíte nějakou zarostlou osobu, což je právě ten Yeti. Bohužel, když na něj přímo zamíříme, tak hned zápětí zmizí, no a už se nám v této misi neukáže. No a pak ho můžeme najít i v té druhé misi, což je taková úplně poslední vedlejší mise, která se nazývá The Last One. Tato mise se nám zobrazí hned v zápětí, co dohrajeme hru přesně na 100%. No a potom, co ji spustíme, tak už můžete vy sami sledovat, o co v ní jde. You lucky boy. You real lucky. Why? I thought you was a squatch. Nearly pulled a bullet in you. Made my goddamn fortune. A what? A Sasquatch. Man, you believe in that bullshit? I spent 8 years combing these woods. I've seen one. Hundreds of times. I just never got a clear shot. Here. Look at this. It's fresh sketch. Man, you just gonna carry that shit loose in your pocket like that? Always. Hold on. Damn! I could have sworn! They're clever bastards! Some of them wear orange so that people will think they're hunters! Let's go this way! Sasquatches, huh? A picture would be good! A stuffed head, even better! Scat sites down there in the valley there. I'm gonna cover these cliffs. Been hunting that beast longer than you'll ever know, boy! You just keep an ear out for them terrible howls. When I hear them, I know either you found them or he's found you. What was that? Can't believe I'm gangbanging with Bigfoot. Man, where you hiding that now? How are you not extinct already? How did that miss? Wait there, Ape Man. I got you next time. Got it. This motherfucker run like a homie. Damn, he's still going? So close. Missed. Fuck. Gotcha.
I just did. Shoot me, human. Make it stop. I just shot your ass and stop. I'm the last of my kind. Yeah, evolution is a bitch. We've lived in these woods 1,000 years. Man, wait a second. Is this a fucking mask? A tady vidíte celou pravdu, jak to vlastně s tím je tím ve hře je. Prostě to je jenom člověk, který si na něj hraje. Ale zase se musí nechat, že umí pomalu čekat líp než ten Franklinův čop. Tak a to bude zase pro dnešek všechno. Já vám velice děkuji za zhlédnutí tohoto dalšího easter eggu a upozorňuji, že pokud se vám tento easter egg líbil a chcete další, tak mě podpořte lajkem, no a další easter egg bude co by dub. Takže se mějte, no a co jinýho než čau čau čau. Čau. Man, go fuck yourself, man.